Zrodila se víla, když vykvetla růže. Víla čistá, celá bílá, stejně jak ta růže. Starala se od poupátka o ten krásný květ. Byla malá, droboulinká, poupě bylo pro ní svět. Měla ráda ten kvítek svůj, kéž by tak zářil i úsměv můj. Růžička kvetla a víla též. Však co zažila, podívat se běž. K růžité víly, jež její srdcem, přišly dnes snůšky, nesené klukem. Ten kluk jen fik, tu růži střích. Kvítek si vzal, ach, víla zdrcená, on odbíhal. Ona padla na zem. V té chvíli přicházím, vílu zoufale plakat nacházím. Neplakej, nesmutni, bytůstko jemná. Pojď a se mnou pohlédni, bytůstko čistá, proč jen ten chlapec okradl tebe? Měl k tomu důvod, to není trest nebe. Koukala zmateně zpočátku na mne, však po chvíli usedla na mé rámě. Šel jsem jí ukázat, jakou radost tvoří, ta její laskavost, jež smutek boří. Našli jsme chlapce, chvilku se zlobí, ovšem již po chvilce rána se zojí. Nádherná víla teď světýlkem září, vidí totiž usměvavou dívčí tváři. Nyníž chápe, kam růže šla, že v krásu pro všechny vyrostla. Víla již umírá, před strachu nemá, upřímná láska ta bolest nezná. Usmála se mile a pak ke mne praví, tu růži jsem ztratila, však s láskou se vrátím. Jen toto řekla a rozplynula se. Ty chlapče s dívkou, milujte se.